té Čivavě je spousta prachu. Maminka tě moc miluje, měj se. Panička ji pěkně rozmazlila. Proč jste to udělal? El Diablo zná tvůj pach. Samozřejmě, že zná. Je to Chanel číslo 5. Ale zuby cenit umí. Ale já už se tě nebojím. Tak proč se přesej? Protože jsem Čivava. Čivava z Beverly Hills. Ve středu večer na Nova Cinema.